Jsme v baru, který se jmenuje Paradiso. A je to vlastně číslo 1 v barech jakoby po celém světě vyhlášený The World's 50 Best Bars. Tak tenhle bar se umístil na prvním místě. Jo. Jsme tady první, otevírá se za půl hodinky, tam evidentně někdo jde taky. Včera jsme přišli, byla tady už šílená fronta. Přišli, ve 4:10 byla tady fronta. Teďko teda jsme si myslím, že jsme to docela vychytali, že jsme první. Jo. Teď jsme byli první. Je to něco jako kdybyste šli vlastně do 3hvězdičkový myšlenský restaurace. Je to fakt. A rezervace se tady nedělají, takže si to vlastně musí vystav. No. Vlastně tady přišli další 3 lidi a teprve otevírají za půl hodiny. Za půl hodiny teprve otvírají. Včera jsme přišli půl hodiny po otvíračce a bylo tady fakt strašných lidí, že jsme odešli. A dneska jsme tady první a barmani, co tady stáli na cigáru, nám řekli, ať nikam nechodíme, ať tady zůstaneme. To za chvíli změní. Ale šli jsme dneska kolem olympijského stadionu a tam byl koncert kapely Blackpink. Takže jsou všichni tam, ne? A tam lidi už spali jakoby od rána, nebo možná od včera. Ještě teď, to jsme tam byli ráno a ještě teď vlastně jsme jeli v metru a teprve jsme viděli lidi, jak jdou na ten koncert jedou. A ty lidi už tam předtím, a tam bylo třeba 500 000 lidí možná. Tak doufáme, že jsou všichni tam a že sem nikdo dneska večer nepůjde. Hlavně taky dneska je pondělí a včera byla druhá adventní neděle, takže včera tady bylo narváno dobrý, kvůli teď tomu. už, když se otočíš, tak teď už je tady asi 8 lidí, no, takže jsme fakt přišli za 5:12. Tak. Takže super. Protože vlastně vy, když se sem nedostanete jakoby první, tak samozřejmě potom čekáte, až ty lidi odejdou z toho baru, protože ten bar je hrozně malý, že? Každý si samozřejmě dá 1-2 drinky. A takže ty tady čekáš vlastně hodinu frontu, než si tam někdo fresh, tam si můžete dát i jídlo, což je ještě další věc. Takže se fakt jakoby čeká jako na to, než se tam dostanete. No. Tak my vám ukážeme, co si objednáme. Oh, I told you it's flying. Flying into the moon. Dime, ¿cuántas veces me volviste demente? Ahora sin ti estoy tan solo, no es fácil. Te quiero, baby, hasta que nazca el sol, hasta que nazca el sol. Dime, ¿cuántas veces me volviste demente? Ahora sin ti estoy tan solo, no es fácil. Here, of course, there is no nicotine in it. We open it up for the smell. It's nice smell. What you see on top is a manchego cheese with honey truffle. I recommend you eat it first and enjoy the drink. Okay. Then we were like, okay, how we should use the fire as an ingredient. And basically, we came out with this, let's say, crazy idea. Basically, we have this special laser. And with this laser, I'm gonna turn it on. The mixture. I'm coming home. And then now, the liquid goes up. And in the same time, it's smoke. With this liquid, now what are we gonna do? We're gonna complete our drink, okay? The drink itself is a milk punch, based whiskey, with some Thai tea, and sweet potato. And then from the sweet potato, we also use it as an ingredient for the garnish. Basically, from the sweet potato, we use the water for the milk punch, and then this we use these two made it from the peel of the sweet potato, and these other two are sweet potato with lemon. We always suggest to, drink and eat it a bit also. Awesome, thank you. No, thank you guys. Enjoy your drink. Please let me know if you like it. Tak jak jste teď viděli, tak jsme byli teda v tom prvním baru ze 3, který chceme navštívit. Byl to bar Paradiso, je to vlastně teďka v roce 2022 vyhlášený jako nejlepší bar na světě. A myslím, že to předčilo naše očekávání. My jsme tam byli včera, byla tam hrozně dlouhá fronta, nakonec jsme teda řekli, že tam nepůjdeme. Vrátili jsme se tam dneska s tím, že tam přijdeme jako třeba půl hoďky před otevíračkou. Fakt jsme přišli půl hoďky před otevíračkou a nebyl tam nikdo vlastně a hned po nás tam zašli chodit lidi. A když jsme odcházeli, jsme byli asi 1,5 hodiny, 2 hodiny v tom baru, jsme odcházeli, byla tam jako pořád ještě větší fronta, než když jsme vycházeli dovnitř. A ten bar dole už byl vlastně plný. A četli jsme recenze, že je malý, ale docela jako tam se vešlo docela 50 lidí, možná víc. Možná víc, no. A chtěl jsem říct, jako tohle je tip pro vás, jestli chcete tam jít, tak běžte v zimě a běžte
tam půl hodiny před otevíračkou, protože ty lidi přesně to neví, že, nebo neočekávají to, je tam hodně turistů a neočekávají, že tam bude fronta, pokud si nepřečtu jakoby to hodnocení. Otevírali v 5 dnes. No. Hodně tam jakoby v tom hodnocení to schazují ten podnik, ale na základě myslím si, že, jako, protože tam čekají hodinu ve frontě lidi. Nemají tam úplně moc řešený, že by ty lidi nějak jakoby zabalovali v té frontě nebo tak. Když dneska tam stavili nějaký hořáky, takže ty lidi se mohli jakoby tam ohřát a tak. Ale tohle to mají úplně jako vyřešení a myslím si, že za to dostávají zbytečně jakoby špatný hodnocení, protože ty lidi pak jsou naštvaní, že tam čekají. Dole je to samozřejmě trošičku jakoby dražší, ty koktejly stály, to jsme se platili za 4 koktejly $70. Což je nějakých 70 euro. 70 euro. Jsme ve Španělsku. No, což je nějakých stejně 1800 korun. Vlastně jakoby za 4 drinky, no. Ale jako zaujala mě vlastně jakoby ta kombinace těch chutí. Je tam jako klasický drinky v podstatě. Vždycky měli nějak doprovozený o nějakou jakoby show, takovou malou. Buď to bylo jakoby smoky, že jo, nebo prostě z tomu dostala čokoládu nebo něco. Protože vlastně příprava každého toho drinku je show, že jo? Protože je to prostě jakoby úplně nějak jako jinak. Oni ke každému drinku mají vlastně příběh, který v průběhu té přípravy vlastně vyprávějí, že jo? A potom ti říkají, jak to máš vlastně pít a jíst, jakým způsobem, co dřív, co první, že jo? A vlastně to byla jakoby variance na známý koktejl, ale teď jak jsme říkala, že jak vlastně to popisují, já nevím, jestli jste někdo byl třeba v michelinské restauraci, tak víte, že oni, když vám servírujou to jídlo, tak ho přesně jakoby popíšu. To jídlo vlastně jako má nějaký krátký název a nevíte, co v něm pořádně je. Jenom nějaký ty 4, třeba 5 hlavních ingrediencí a vám pak popíše přesně jakoby nějakou tu, jakoby, co tam jakoby konkrétně nic. A teď se nám tam stalo, že vedle nás seděl americký pár ze San Diego. A vlastně objednal si stejný drink, jako si objednala Kája. Takovej ten, co to bylo, taková ta, ne družice, ale... No a měla tam, vlastně to bylo jako nějaký kosmopolitan. Bylo to vlastně jako na způsob kosmopolitanu, ale nahoře vlastně byla taková čokoláda, která byla naplněná nějakým něčím. To je, oni tomu říkají jako měsíc, to je, že jo, nějaká stanice vesmírná a na tom je ten drink a v tom drinku je stojánek a na něm je koule a to je měsíc. A je to vlastně čokoládová koule, ale vevnitř je tekutina a je to nějaký jako, je to malinový nějaký jako syrup, tekutej, takže a jenom je to obalený vrstvou jakoby tenký čokolády. Takže ten barman mi říká, my jsme tam byli první v tom baru a ten barman mi říká, sněz to, dej to do pusy jako celý, tu čokoládu a sněz to první a pak pij ten drink, ale nekousej do toho, protože když do toho kousneš, tak se ti to rozprskne všude po ksichtě a budeš muset prostě se slíknout, jít si to vyprat všechno a to. A já říkám, dobrý, super, tak jsem to rovnou, to bylo to výborný, vypila jsem drink. A ty vedle nás, ty z toho San Diego, si to dali ten drink, stejně jsem měla já, asi třeba po půl hodině, co jsme tam byli. Ale to ještě k tomu prostě to story. To byl jako pár, úplně takový, typka jako normální, nenápadná. Ale týpek přišel, to úplně prostě, já říkám. Fakt byl hezky oblečený. A já říkám, kámoši, jsme si s ní dělali prdel, říkám, tak to je jasný, to je turista, ten sem jde. Hele, oblečený, úplně sáčko luxusní, to je košile tohle. Šel prostě jako fakt vystajlovaný. Kousnul do té čokolády. A úplně se mu to rozstříklo úplně všude. Ale jako tam sáčku, to by člověk nevěřil, kolik tam v tom toho je, v té malé kouličce. Jako červená marmeláda nebo jako šťáva. Tekutá a prostě. úplně prostě celý byl od toho, ne? Frajer si to jako nemyslím si, že by vypadá. Úplně červený fleky a on měl světle šedý sako. Ale ty jsi to neviděl, ne? Já jsem to neviděl, já jsem se otočil a říkám, co děláš? Frajer seděl úplně jako nalepený na mě, tam bylo tak málo místa, že jo? A já naštěstí na mě nedopadla ani kapka. A já pak říkám tomu barmanu, vidíš, že jsme to řekli, že do toho nemám kousat, protože oni do toho kousli a prostě asi se chtěli podělit, že jo? Ale Fred, no. Ježiši, no, ale jinak jako dobrý, každý drink prostě nějaký příběh a barmani samozřejmě jako friendly, hrozně všechno. Zajímavý příchutě je vlastně každý jakoby ten garnish nebo ta ozdoba toho koktejlu, tak se vlastně dala jíst. A bylo to jako různý kombinace, které by vás vlastně jakoby v životě ani nenapadly, jo? Třeba sladká brambora, jo? Nebo prostě nebo v drinku byl manchego sír. To není, no jasně, no, jako prostě sír třeba obalený v medu a jako taky kombinace vlastně, který vám jakoby s tím drinkem vlastně jakoby nesedí, ale když to ochutnáte, pak se napijete, tak to tvoří vlastně jakoby ten takový jako wow efekt.
a chápu, že to je vlastně, že to je jakoby nejlepší bar na světě, nebo protože jde takovouhle cestou úplně jakoby jinou prostě cestou než do všichni Je to ostatní. prostě show, no. A ještě co chci říct, že vlastně tam byly 3 barmani, my jsme seděli na baru, že jo. A barmanka tam přišla potom. Bylo tam asi 10 jakoby lidí na baru, kteří seděli plus jako nebo v tom baru, tam se dalo dát jídlo, tak jakoby restauraci, takže oni dělali i drinky pro ně. Ale pokaždý, když vlastně přišel někdo novej do toho baru, když někoho pustili, tak všichni ty 3 barmani, tak okamžitě pozdravili toho Ale jako člověka. nahlas úplně začali úplně jako nahlas, že prostě křičet a to. celý bar to prostě slyšel. Prostě fakt A začali úplně křičet. hej, hola amigos, a úplně prostě jako Vítejte v Paradisu. bomba, jako. Jako fakt super. Jako to bylo super. A no. strašně vtipný bylo, že oni si konstantně si ze sebe dělali srandu, ty barmani, furt prostě. Takže když třeba připravovali drink, který měl nějaký ten kouš tam, nebo nějaký světýlka, nebo něco, tak oni třeba k tomu zhasli a tak. A oni to znají, dělají to prostě 100 000krát denně, tyhle ty drinky. A prostě při té přípravě oni wow, oh my. A začaly tam prostě takovýhle přehnaný reakce. Takže vlastně celý ten bar, všichni ty lidi se najednou začali koukat, že jo, protože jako dělají si srandu až z těch přehnaných reakcí vlastně těch turistů. The Tesla, our cocktail is spiced by the electricity. Wow. So we are making this base. The glass is filled by a special gas that is the argon. That with your electricity. Wow! So you can play with your energy. You see that all the time. How can you do that? Unbelievable, guys. It's unbelievable, man. So pretty. How can you be like that? Říkali vlastně, že předtím, než jsme tam šli, že vlastně jakoby víme, že to bude takový jako hodně nahypovaný, předražený, že tam budeme vlastně čekat tu frontu a tohle, ale vlastně jsme tam odcházeli a i jsme říkali, že bychom tam vlastně, my jsme pověděli, že si dáme jeden drink. Nakonec jsme každý měli 2, ještě jsme přemýšleli, jestli si dáme 3. A nakonec jsme vlastně říkali, že kdybychom tady jakoby byli nebo žili, tak bychom tam vlastně chodili i rádi jakoby na drink. Určitě. Jediný vlastně co vyhnout se té frontě na začátku. Tam je tak dobrá atmosféra prostě. Ale vlastně ta atmosféra a ty koktejly jsou fakt dobrý. A je to prostě, je to něco jiného, no. A oni mají v tom meníčku jich hodně, že? Mají tam hodně to meníčko jako mění. Vedle nás zase seděl pán, který už tam byl několikrát a vlastně říkal, že zase změnili meníčko, takže oni si drží třeba nějaký 3 koktejly a pak to vždycky mění. Ale jako super, no. Oni mají vlastně laboratoř, kde vymýšlejí tady ty různý kreace. Paní si vedle nás objednala vlastně koktejl. A nevím vlastně, a týpek jí přines VR brejle. Co to bylo za ten... To bylo s tou... To je taková ta mušle. To bylo jako v Oyster... No, jo, tvaru. No. A nasadit, to jsme se nedávali teda, a Ferrari prostě nasadil ty VR brejle. Takže ona k tomu měla prostě nějakou virtuální realitu ještě jakoby přidanou jako v rámci té prezentace toho koktejlu. Na ten první jakoby sip. Což bylo jako hrozně cool, no. Pak právě třeba pán vedle nás měl koktejl, který svítil, že, takže oni zhasli celý bar, jenom aby prostě... Bar zhasil celý po bar byl jednomu prostě drinku, tma že? a jenom ten jeden drink svítil, ne? A takže to bylo jako A zase takový- všichni wow, schválně. Tohle byl první teda To ten byl bar. number 1 a ještě Nejlepší vlastně bar na světě. v Barceloně jsou jako 3 z 10, ano a teď jdeme do 3. nejlepšího na Třetího, ten se světě. jmenuje Sips. Sips a potom jdeme Touche Max a ten je Touche 7. Max, a ten je 7. Takže to porovnáme, uvidíme, jakoby, doufám, že tam nebudou velký fronty. Teď už ale víme z toho prvního, že tam budeme Před otvíračkou. před otvíračkou, no a uvidíme, jaký to bude, no. Takže máme to naplánované na příští dny a A pak ještě vám si řekneme, dáme nějaký jestli to koktejl. stojí za to, ale tady ten Paradiso určitě stojí za to. Fakt tam jděte. A hlavně v čem Kdybyste je to si měli jiný. dát jenom jeden drink, tak si prostě tam fakt zajděte, protože je to je fakt to zážitek. show, jako běžte, no, běžte určitě. To je něco super. Hasta que nazca el sol. Tak jsme v tom druhém baru a mají vánoční meníčko. To asi nebude slyšet. 7 nejlepší bar na světě. 7 nejlepší bar na světě a mají nový vánoční menu a tohle to chutná jako Vánoce, jako štrůdl nebo nějaký cukrový. Já mám švestkový Švestkový. drink.
baby. Dime, ¿cuántas veces me volviste demente? Ahora sin ti estoy tan solo, no es fácil. Te quiero, baby, hasta que nazca el sol, hasta que nazca el sol. Te quiero. Dime. Nejlepší margarita, co jsme kdy měli, s čokoládou a chili. A caipirinha. Ochutnej to. Baby, ahora sin ti estoy tan solo, no es fácil. Te quiero, baby, hasta que nazca el sol, hasta que nazca el sol. Takže navštívili jsme tři bary v Barceloně a navštívili jsme jim mnohem víc, ale ty o těch, kterých se teď budeme bavit, tak je vlastně vyhlášený 1., 3. a 7. nejlepší bar na světě. A my vám je teď trošku tak jakoby shrnem, co se nám tam líbilo a proč asi jsou jakoby v těch top 10. Takže ten úplně první, my jsme šli hned do toho vlastně, co byl vyhlášený jako první, ten se jmenuje Paradiso. A na rovinu řeknu, je tam velký rozdíl jenom v tom, že byl prostě vyhlášený jako první, je tam velká fronta na začátku. Takže doporučujeme přijít hned, jakoby třeba půl hodiny před otvíračkou. Určitě. Abyste se tam dostali vlastně jako první a nemuseli jste čekat, protože je tam docela dobrá atmosféra a dá se tam dát i jídlo, takže některý lidi tam tráví prostě víc času a nechcete čekat prostě venku ve frontě, než se dostanete do baru. To aspoň jakoby teda za nás. Proč si myslím, že já nebudu hodnotit, proč jestli je nebo není jako nejlepší na světě, ale proč asi je nejlepší na světě, tak vlastně ten koncept je podobný, jako když jdete do michelinské restaurace za mě. Je tam velká show od toho, ne že by tam házeli jakoby flaškama a tak, ale vlastně celé to servírování těch koktejlů tak je v nějakých jako cool věcech, cool skleničkách, nejenom skleničkách, ale vlastně cool věcech. A vždycky je k tomu jakoby nějaký téma, je to nějakým způsobem, je tam Tesla drink, příklad, který se rozsvítí. A ten barman vám to vysvětlí, co to je, vždycky třeba k tomu dostanete kousek čokolády nebo co sníte předtím, než ochutnáte. Ale hlavně tu show dělají ty barmani samozřejmě, takže vy tím, že vy tam přijdete brzo na tu otvíračku, tak samozřejmě si chcete sednout na bar, protože to je to místo, kde je ta show. Takže se sedněte určitě na bar. A my třeba, kdybychom tam šli už po druhý, tak si asi sedneme normálně ke stolu, ale je to fakt dobrý, je to fakt show, barmani jsou prostě vtipný, dělají se ze sebe srandu, prostě to už jsme vlastně říkali. Takový mínus, co bych řekl, nebo nějaký mínusy, tak ta dlouhá fronta, že čekáte, že určitě přijďte dřív. A potom na záchodě byly moly, viď? Na záchodech pánských, protože já jsem šla na pánský, tak tam byly moly teda. A drinky jsou dražší, drinky jsou mezi 14 až $20, spíš těch 20. A oproti těm jiným barům, tak vlastně ty drinky jsou o nějakých třeba, já nevím, 6 euro minimálně dražší. 6-8 euro, tak jsou dražší. Takže tohle z toho. A trošičku nepohodlný židle. Na tom baru se nemůžete opřít, jsou tam prostě jako stoličky, ale to je asi je. Kulatý barovky dřevěný, no. Prostě jako nejste tam 4 hodiny, takže jídlo jsme si tam nedávali. A potom jsme šli vlastně do baru číslo 7. Trojku jsme přeskočili, šli jsme do baru číslo 7 a to je vlastně klub, nebo bar teda v arabské čtvrti El Raval a jmenuje se to Touche Max. Jídlo tam nemají, servírují tam jenom koktejly. Přinesou vám oříšky na stůl. Přinesou vám oříšky, měli zrovna vánoční menu, takže vlastně nevím, jak často mění ty koktejly, ale teď měli vlastně do 6. ledna měli vytvořený, co tam byl zrovna první den, kdy to menu teprve jakoby bylo nově, takže nevím, jaký měli drinky předtím. Ale vlastně jsou to, řekl bych, jako klasický koktejly, dostanete prostě normální koktejl ve sklenici za 11 euro, což si myslím, že je super cena. A koktejly jsou samozřejmě jako dobrý, oni si to jakoby předmíchávají ty koktejly, je v tom trošku jako mixologie, takže tam... Já si myslím, že ty koktejly, co jsme tam pili, to vánoční meníčko, takže jsme, jako já jsem nikdy takovýhle kombinace neviděla v životě. Já jsem měla prostě koktejl, který
chutnal jako štrůdl, fakt to byly jako vánočně naladěný koktejly, ale jsou fakt silný. Všechny ty koktejly byly silný, vlastně jako to byl jenom alkohol. Většina těch koktejlů bylo třeba 3 alkoholy smíchaný, že hodně nebezpečný, protože ty koktejly jsou třeba sladký, ale je to fakt jako jenom alkohol. Ten bar je hrozně cool, jsou tam prostě mladí lidi, je to tam takový, není to fancy, není to nic jako, že first class service, prostě je to takový víc na pohodu. Přišel bych tam určitě taky dřív, sice tam nebyla fronta, Nebyla tam vůbec ale fronta. vlastně za 20 minut ten bar byl taky plný. Oni ty bary jsou docela menší, ale dáte si tam jako dobrý koktejly za dobrou cenu. Samozřejmě v každém tom baru vám udělají i jakoby, jaký drink chcete, jo. Ale vlastně je dobrý určitě ochutnat aspoň 1-2 z toho jejich jako menu. Určitě. Jo. Že ten v tom El Rabautu Schmax, ten byl dobrý, vtipný, taková příjemná atmosféra, klasický bar, no. Klasický bar, Dobrý prostě ceny, není tam nic jako, fronty. když tam přijdete, tak normálně, prostě není tam nic jako luxusního, nebo to je to tam hrozně vtipný, mají tam jako různý jako obrázky a hlášky vtipný a je to tam jako cool. Co všechny ty 3 bary spojuje, tak jsou vlastně ty kombinace těch chutí, jo, že vlastně jsou tam fakt jako kombinace zeleniny, ovoce, fakt jako zajímavých sýrů, já nevím, zajímavých vlastně jakoby chutí dohromady, což asi jakoby je dostalo do té top 10, že jsou něčím jakoby unikátní. A potom jsme vlastně hned potom, tak jsme šli do baru, který se jmenoval Sips, a docela jako fancy bar. To už je jako ten bar, ten Sips, to je ten 3. v pořadí, ten 3. vyhlášený 3. nejlepší bar na světě. Ten, když tam jako už přicházíte nebo tam vejdete, tak ten vypadá luxusně. To vypadá fakt jako když jdete do luxusního baru. Je tam jako černý, designovka, prostě bar je úplně jinak řešený než kdekoliv jinde, to jsem v životě neviděla. Mají prostě bar jakoby podél zdi, to je jasný, ale potom mají vlastně samostatný jakoby ostrůvek, kde míchají a dělají tam takový ty show právě třeba s tím kouřem nebo to a mají to vlastně uprostřed místnosti ostrůvek prostě. Vypadá takovej. to vlastně, mě to hrozně připomínalo, jako když vejdete do kasína někam, tak je to vlastně ten pokrovej stůl vyprostřed a z každé strany vlastně stojí ty 2 barmani, no. Je to jak kdyby tam stáli krupiéři a prostě míchali karty, tak místo toho míchají drinky. Takže tam není vlastně bar jakože pro zákazníky, že byste si jako přímo sedli před toho barmana, to tam vlastně není, protože oni to tam jako dělají tak nějak v tom prostoru, ty drinky, a takže mají normální stoly a pak mají takový high tops, jakoby vyšší stoly s nějakýma vyššíma židlema, kam jako si můžete teda sednout a sledovat tam tu show, nebo ty barmany jako zpovzdálí, ale nemůžete sedět přímo na tom baru, protože tam není kde. Teď nevím, jestli tam měli nějaký jídlo nebo ne. Jo, ty lidi vedle nás si tam objednávali něco. Několikátý drink. No, ty lidi vedle nás tam měli nějaký jako malý občerstvení, ale my jsme si tam nic nedali. Ale zase jo, zajímavý kombinace, zajímavý řešení drinků, zajímavý vlastně sklenice na servírování. Bylo to trošičku, nebylo to tak jako taková velká show ohledně toho drinku. Mně to přišlo takový docela jakoby normální, v pohodě, drinky super. Nejvíc nám tam paradoxně prostě chutnala klasická margarita, která místo vlastně místo soli na okraji skleničky, tak měla vlastně kakao a chili. Takže po celou tu dobu, co jste pili tu margaritu, tak jste prostě čuchali to kakao s tím chili, bylo to výborný. Ale já jsem vlastně ten první koktejl měla nějaký ten bílej. Co mi vadilo, mají teda úžasně vyřešený meníčko jako online. Krásně to tam mají, prostě vždycky vidíte fotku toho koktejlu, jak bude vypadat, v jaký sklenici bude popsaný, ale vadilo mi tam, což jsi mi pak jakoby na to upozornil ty, že tam třeba v tom meníčku neměli, že v tom koktejlu bude bílek, nebo že tam je vajíčko v tom koktejlu. To mi vadilo, protože já jsem si tam dala jeden koktejl. Nebylo to tam napsaný. A samozřejmě mi strašně chutnal, jako je mi to teď jedno tak nějak, ale nedala bych si ho asi, kdybych věděla, že v něm je vaječný bílek. Jakože to je ta pěna, to uvidíte na videu, že je to prostě z vaječného bílku. Tak to by tam asi měli mít. Neměli to tam. Nebylo to tam, myslím, napsaný, no. Ale ten bar byl luxusní. Bar vypadal fakt jakoby hezky, no. Luxusní, takový jakoby moderní koktejl bar. A my jsme právě seděli na těch jakoby vyvýšených stolech a to je takový podlouhlej stůl pro 6 lidí. A vlastně na každé straně jsme měli jiný pár, takže my jsme seděli s Fílou naproti sobě a na jedné straně byli lidi a na druhé straně byli lidi a bylo to vlastně strašně super, protože jsme se s nima seznámili a povídali jsme si s nima a teď vzájemně jsme si prostě říkali, co je dobrý za drink a co mají oni a co máme my a jaký to je a tak.
vedle nás byl pár prostě přímo z Barcelony, který taky prostě se tam šli podívat jenom protože chtěli vidět ten bar, a pak tam byl pár z Kanady, další pár byl z Itálie. Však jako dobrý místo, když jako chcete někam jít a třeba jako jste komunikativní, hodně social a chcete se s někým jakoby A tenhle ten pokecat, Sips, no. ten bar byl podobný tomu Paradisu v tom, že vlastně měli taky zajímavý sklenice, že třeba nějaký drink tam měli ve sklenici, v nádobě ve tvaru rukou. Nebo tam měli potom skleněný vejce, vlastně, do kterého zabodali byliny a ty jsi to vlastně pil s tím, že čmucháš ty byliny. A jeden drink mě tam zaujal, to měla holčina vedle mě, to vám ukážu. Prostě měla nějaký nápoj v mističce, na který byly bubliny s kouřem. Vedle toho měla malou skleničku, v tom měla alkohol čistý, takže alkohol zapíjela to v té mističce a dostala k tomu bublifuk. A oni vám jako řeknou postup, jakým způsobem ten drink pít, že jo, takže že máš nejdřív prostě použít ten bublifuk, pak že máš prasknout tu bublinu s tím kouřem, což jako v tom je nějaký aroma, takže si to máš jako načuchat a pak jako pít a to. Takže hrozně zajímavý. Nebo Fila dostal drink s tou... Blbě se to pije, jako no, z těch skleniček, z některých. Fila dostal drink s takovou čokoládkou nahoře. A ta čokoládka byla na sklíčku položená. Na skleničce bylo sklíčko a ta čokoládka na sklíčku. Tak oni ti třeba řeknou, ať to nejíš, jo, protože někdo Fila by do toho třeba kousnul, protože to sklíčko vypadalo jako karamel. Takže je občas dobrý, jako když vám to řeknou. Takže jako... No a jinak, jako aby jsme to shrnuli, tak všechny 3 bary určitě stojí za to navštívit. Určitě. Určitě doporučujeme jít jakoby včas, asi v létě to bude víc lidí tam bude, takže tam bych ještě si dal větší rezervu. Každý ten bar vlastně, kromě toho prvního, kde byla fronta, ale tak vlastně každý ten bar byl během chvíle se naplnil, takže buď běžte asi prostě na brzký drink, oni otevřeli kolem 5. 6. Dejte si drink a pak když tak pokračujte dál. Jinak jako celkově chci říct, že vlastně jsme byli i v jiných barech, kde všude prostě mají super koktejly tady. Jako když nejdete úplně do nějakého pajzlu, tak prakticky každý bar, každá restaurace, každá kavárna, tak vám tady udělají super sangry, super aperol. Jo, tak asi jako hodně z vás ve Španělsku už bylo, tak asi víte. Takže pokud máte rádi koktejly a alkohol, tak určitě do Barcelony. Ale tyhle 3 bary fakt jako teďka byly právě vyhlášený a je super, že jsou tady v jednom městě a jsou poměrně blízko sebe, takže kdybyste i chtěli, tak vlastně stihnete všechny 3 v jeden den. A jako super, určitě to stojí za to, no. Určitě 100%. Kdybyste tady vás zajímalo, kam furt koukám, já furt koukám takhle nahoru, my tady jako máme výhled. Teďka nevím, jestli tamhle, kde je ta Sagrada? Počkej, teď nevím. Tady za tím oranžovým barákem, tam je. No nic, já se jdu dívat na fotbal. A kdybyste chtěli, tak nám napište a my vám dáme nějaký tipy, no. Jestli chcete teda se sem vypravit, tak určitě nám napište, my vám řekneme, kde se ubytovat, kam zajít na drink a podobně, no. Takže tak? Jo, tak jo, čau. Tak čus.